díky tomu Antonínovi Kopřivovi a jeho odevzdání se tomu projektu, přestože ho ten projekt nesmírně iritoval, že on byl klasický režisér. Jo, klasická výstavba prostě děje. Tak ho to hrozně štvalo, ale spolu jsme to vymýšleli, plus jsme to vymýšleli s tím, co tam hraje toho tatínka tý Petry Bartyzalový, který ještě navíc v určitý fázi mi řekl, Marku, ty vyprávíš o smlouvě mezi Vatikánem, mezi nacisty a Vatikánem, mezi Hitlerem a Vatikánem. Ta smlouva skutečně existuje, jo? To není vymyšlené. To, co na konci říká Pavel Rímský, to je prostě fakt. Ty o tom vyprávíš, začínáš na Berchtesgadenu, Hitlerovo orlí hnízdo, no ty by si měl skončit ve Vatikánu. A já jsem říkal, no to máš pravdu, jako to je logický zakončení, ale já na to nemám. Takže mi trvalo rok, než jsem vydělal 100 000, který jsem prostě dal do té letenky, do toho ubytování ve Vatikánu. Půjčili jsme ten kostým, odletěli jsme do Vatikánu. Tam nás teda zatkli ještě pro jistotu, aby té zábavy nebylo málo. A vznikl film, o kterém v tuhle chvíli vím, že, protože tohle byla 9. pracovní projekce a jsem to měnil na základě toho, co mi řekli diváci. O něm vím, že je dobrý a že funguje a že prostě je jiný a že je nezávislý, ale co nevím je, jestli vás nenasral.